Jo, jsem byla skvělka, to se drepí kola. No a pak jsem jel, jenomže říkám, jedu jako po hlavě. Jenom si, no tak se bylo rovně, jak jsem tam jak se vrátil. Nejedu, bylo se to koma. Je. Ten podklad ho? Jo, no. Ty vidíš? Vážně se mi na to zeptala, jestli vidím. Ne? Jo, už se nebojí? Trošičku. Profíkla tam.